poprosil bych, aby návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy byly podávány nejprve ústně a pak i písemně na jiných formálních návrhů na výboru. A rovněž, aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možná na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře, máte u sebe na stole, případně u prezentace u mé pravé ruce. Občany, kteří mají zájem přihlásit se do diskuze, poprosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části buď občanským průkazem, trvalým bydlištěm nebo výpisem z katastru, že vlastně to nemovitost na městské části. Chtěl bych konstatovat, že jsme usnášení schopní, i kteří zde nejsou, jsou omluveni. Na začátku bych si dovolil navrhnout ověřovatele zápisu paní Ivetu Kvapelovou a pana Josefa Zobala. Jsou k tomu nějaké návrhy? Nejsou. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, jeden se zdržel. Děkuji. Dále bych si dovolil nominovat do návrhového výboru pana Víta Bobiskuda, pana Vojtěcha Provazníka a paní Blanku Janovskou. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat o tomto návrhu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro. Já poprosím návrhový výbor, aby zaujal místo návrhového výboru u mé levici a jakmile budou na svých místech, tak budeme hned pokračovat v jednání, to znamená ve schvalování programu. Vidím, že návrhový výbor zaujal své místo, proto bychom přikročili k návrhu programu. Ten původní návrh měl pouze jediný bod, rozpočet, nicméně dovolil bych si ještě dát bod číslo 2, a to různé, abychom dostali zadost jednacímu řádu a nebyly nějaké pochybnosti. Čili pokud není nějaký protinávrh programu, tak bychom hlasovali o programu v pořadí nebo v tom návrhu 1 rozpočet městské části Praha 13 na 2022 a bod 2 různé. Nikdo se nehlásí, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji, program máme schválen a v tuto chvíli mě dovolte, abych jako předkladatel přečetl slovo k rozpočtu. Veškeré informace, které budu uvádět k rozpočtu, naleznete v tom podrobném členění rozpočtu městské části v návrhu na rok 2022. Zastupitelstvu je předkládán návrh rozpočtu na rok 2022. Rozpočet městské části Praha 13 zpracován v souladu se zákonem o rozpočtových pravidlech číslo 250/2000 sbírky, zákonem o hlavním městě Praze číslo 131/2000 sbírky a vyhláškou číslo 55/2000 sbírky, kterou je vydáván statut hlavního města Prahy. Rozpočet městské části je navrhován tak jako v předchozích letech jako vyrovnaný. Celkový objem rozpočtu vychází ze zastupitelstvem schváleného rozpočtového výhledu na roky 2022 a 2026 a dále z očekávaných vlastních příjmů z předpokládaných transferů ze státního rozpočtu, z transferu z hlavního města Praha a převodu ze zdaňované činnosti. Do návrhu rozpočtu jsou zařazeny i prostředky z prodeje technologických celků a bytových jednotek, určené na krytí investičních akcí schválených zastupitelstvem městské části Praha 13 v předchozích letech. Objem prostředků na krytí těchto investičních akcí pro rok 2022 je navrhován v částce 18 milionů korun.
Součástí našeho rozpočtu jsou také aktualizované dotační zdroje z rozpočtu hlavního města a ze státního rozpočtu a převody ze zdaňované činnosti, které jsou pro rok 2022 navrhovány ve výši 56,4 milionů korun. Celkový objem prostředků na realizaci investičních akcí na rok 2022 je navrhován ve výši 42,4 milionů korun. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena z očekávaných transferů, předpokládaných vlastních příjmů a z převodů ze zdaňované činnosti. Součástí rozpočtu na rok 2022 je i sociální fond zaměstnavatele celkové výši 3,8 milionů korun. Z tohoto fondu budou hrazeny příspěvky na penzijní připojištění, stravné, životní úbylá, dětskou rekreaci pro zaměstnance městské části a tak dále. Dále je součástí rozpočtu také fond občanských obřadů v celkové výši 60 tisíc korun, který je určen na úpravné pro reprezentaci úřadu městské části při svatebních a občanských obřadech. Rozpočet roku 2022 je rozdělen do tří okruhů, a to rozpočet hlavní činnosti, finanční plán zdaňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firem, a rozpočty příspěvkových organizací. Návrh rozpočtu je přehledně zpracován do základních objemových tabulek a podrobného rozpisu příjmů a výdajů. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena na základě předpokládaných příjmů, vychází z dosavadních informací o vlastních příjmech o výši přidělených transferů z rozpočtu hlavního města Prahy, ze státního rozpočtu a z převodu daňované činnosti. Jak už jsem říkal, celkové příjmy jsou navrhovány ve výši 448,2 milionů korun a tvoří je příjmy daňové, nedaňové a transfery. Daňové příjmy jsou navrhovány ve výši 62,2 milionů korun proti roku 2021. Je to sníženo o 400 tisíc, a to z důvodu očekávaného snížení poplatků ze psů. A je to vlastně způsobeno započatým přechodem části chovatelů psů do nižší sazby. Na základě změny zákona cenově stanovila sazba pro osoby, která dosáhla věku 65 let na 200 korun za rok, což je maximální částka pro tyto osoby, a proto je to zohledněno i v té příjmové článce rozpočtu. Částky rozpočtu. Nedaňové příjmy jsou navrhovány ve výši 32 milionů korun, celkové příjmy jsou vyšší proti schválenému rozpočtu roku 2021 o 297 tisíc, neboť očekáváme vyšší úročení na našich bankovních účtech. Investiční příjmy nejsou pro rok 2022 rozpočtovány, celkové vlastní příjmy městské části pro rok 2022 jsou navrhovány ve výši 65,4 milionů korun. Transfery jsou navrhovány ve výši 382,9 milionů korun. Cizí transfery, to jsou transfery ze státního rozpočtu a v návrhu rozpočtu jsou zařazeny ve výši 49 milionů korun a jsou o 495 tisíc korun vyšší než pro rok 2021. Transfery z hlavního města jsou navrhovány ve výši necelých 260 milionů korun a jsou o necelých 15 milionů korun vyšší než v roce 2021. Je tam již zahrnut příspěvek na školství ve výši 26,1 milionu korun, to znamená na jednoho žáka příspěvek 3200 milionů korun, nejenom na žáka mateřských základních škol, ale i mateřských škol. Zbývající částka z celkového objemu ve výši 233,3 milionu korun vychází ze standardního a predikovaného dotačního stavu hlavního města v městské části Praha 13. Vlastní transfery se skládají z převodů ze zdaňované činnosti, ty jsou navrhovány ve výši 56,4 milionů korun a převody na krytí akcí hrazených z technologických celků, jak jsem zmiňoval, 18 milionů korun. Výdajová stránka rozpočtu je navrhována ve výši 448,2 milionů korun, neinvestiční výdaje dosahují částky 405,8 milionů korun a souvisejí s výkonem provozem úřadu a s výkonem státní správy, mimo jiné na výkon státní správy každý rok z vlastní činnosti doprácíme více a více a nejsou nám ty částky se 100% refundovány státem, respektive hlavním městem Prahou. Dále jsou v oblasti neinvestičních výdajů rozpočtovány neinvestiční příspěvky pro mateřské školy a základní školy, to je necelých 50 milionů korun, dům dětí a mládeže 250 tisíc, rekreační objekt Kozel 800 tisíc a středisko sociálních služeb 7,9 milionů korun. Ke Kozlu se jenom vrátím, že to je skutečně 800 tisíc jenom provozní peníze, pak je tam 2,5 milionu korun
na rozpočtu pana místostarosty Zeleného, na nutné úpravy, které vycházejí z toho, že jsme nechali udělat jakýsi audit toho, co je tam potřeba po těch letech, kdy je v provozu udělat, a je to nezbytné. Mezi navrhované výdaje pro 2022 byl také zařazen neinvestiční transfer kulturního domu Mlejn, 3 milionů korun, neinvestiční rezerva v částce 17,1 milionů korun a rezerva na krizová opatření ve výši 1 milion korun. Investiční výdaje jsou ve výši 42,4 milionů korun. Uvedené části budou realizovány především akce schválené zastupitelstvem městské části Prahy 13 z těch 18 milionů korun z prodejů technologických cenků. Zbývající investiční výdaje jsou plánovány na rekonstrukce chodníků, úpravy a výstavba chodníků, úpravy nebytových objektů, dofinancování přístavby ke stávajícímu objektu Lukáše, rekonstrukce výtahu poliklinice Lípa, komunitní zahrada, vybudování, rekonstrukce volných bytů, které nám, když se náhodou vrátí, tak jsou rekonstruované, aby mohly být dál pronajaty. Potom rekonstrukce výtahů zde na radnici, těch druhých dvou výtahů, modernizace osvětlení základních škol, letkové osvětlení, úspora energie a tak dále. A dále rekonstrukce dětských a sportovních hřišť, projektové dokumentace na dětské hřiště, sportoviště a parky. Finanční plán zdaňované činnosti, včetně správcovských firm, je součástí toho komplexního materiálu, obsahuje kromě celkového zhodnocení návrhu plánu zdaňované činnosti také samostatné komentáře ke zdaňované činnosti k jednotlivým správcovským firmám a příslušné tabulky. Celkové výnosy jsou plánovány ve výši zhruba 58 milionů korun, náklady ve výši 50 milionů korun, zisk necelých 8 milionů korun. Investiční výdaje do bytového fondu, to jsou na ty opravy těch bytů, které se vrátí městské části, jsou ve výši zhruba 500 000 korun, to znamená na vymalování a dání do provozu schopného stavu. Návrhy rozpočtu jsou rozděleny u příspěvkových organizací na základní a mateřské školy, dále rozpočet domů dětí a mládeže, rekreačního objektu Kozel a střediska sociálních služeb. Zase jsou zpracovány do tabulek podle objemu jednotlivých nákladů a výnosů. Rozpočty škol a školských zařízení pro rok 2022 byly zpracovány s přihlédnutím ke skutečnému čerpání v předchozích letech. Nicméně jsme připraveni a máme vytvořenou rezervu na dokrytí finančních prostředků při nárůstu zejména energií, které se na nás postupně valí. Sumární částky neinvestičních příspěvků jsou navrhovány pro základní školy ve výši 34,7 milionů korun, pro mateřské školy ve výši 13,6 milionů korun, pro Kozla 800 tisíc, provozně, jak už jsem zmínil, a dům dětí a mládeže ve výši 250 tisíc korun. Návrh rozpočtu střediska sociálních služeb vychází z příspěvku od zřizovatele a z očekávaných příjmů střediska na poskytování sociálních služeb a péče. Neinvestiční příspěvek od zřizovatele je ve výši 7,9 milionů korun. Znovu bych chtěl na závěr zdůraznit, že rozpočet je také jako vždy zpracovaný jako vyrovnaný. To je mé úvodní slovo, otevírám v tuto chvíli rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Máte slovo, děkuji. Děkuji za slovo, pane starosto, dobré ráno. Vážená kolegyně, kolegové. Já bych jenom na úvod za náš klub chtěl konstatovat, že hlasování o rozpočtu každoroční samozřejmě malé podporu starosta, malé podporu rada, tak samozřejmě bez ohledu na to, jak náš klub bude hlasovat, bude schválen. Nejenom z toho důvodu, ale tak jako vždycky my nemáme zájem tady nějakým způsobem obstruovat. Budu rád, když se nám podaří, když se to vždycky nám všem společně tady nedaří držet tu diskuzi na té celé úrovni. Vlastně já bych k rozpočtu na náš klub chtěl říct, že co se týče investičních výdajů, my investice podporujeme. Teď mluvím spíš obecně, pokud tam máme ke konkrétním bodům výhrady, dotazy a máme a někteří z kolegů se ještě doptají, tak je zde položíme.
Ať už jeden důvod je, že nebyl prostor projednat je na výboru, nebo ať už je tím důvodem to, že považujeme za důležité, aby tady zazněli a opravdu je slyšeli i kolegové zastupitelé, než pro ně budou hlasovat. Byť tady, jak uslyšíte, tak jsou to většinou věci, na které upozorněme každoročně nejenom při hlasování o rozpočtu. Nepředpokládám, že naše návrhy budou vyslyšeny přesto, což je ostatně jako důvod, proč rozpočet za náš klub nemůžeme podpořit. Přesto tedy přejdu ke konkrétním bodům a zeptám se, respektive dám první návrh za náš klub. A ten se týká neinvestičních transferů občanským sdružením ve výši 600 tisíc, což je položka, kterou tady diskutujeme pravidelně při rozdělování dotací. Nechci tady zabíhat do detailů, vy víte, že my vlastně dlouhodobě říkáme, pojďme peníze, které rozdělujeme organizacím poskytujícím volnočasové služby pro mládež nějakým způsobem, sportovní volnočasové nějakým způsobem navýšit, aby měly organizace vlastně možnost si zažádat o více než 30 tisíc jednou za rok a aby mohly lépe plánovat svou činnost. Vedeme tady debatu o tom, že vy jste zastánci nějakého konceptu, pojďme dát peníze každému, kdo si napíše z toho balíku výherních hradských přístrojů. My jsme spíš zastánci toho, pojďme nějakou významnější část přelít a transparentně rozdělovat. A to je vlastně i ten návrh náš, a to je navýšit tuto částku z navrhovaných 600 tisíc na dvojnásobek, to je snad 1 200 000, přičemž tuto částku navrhujeme přesunout právě z nerozdělených rezerv z výherních a hracích přístrojů. Domníváme se, že se jedná o částku, která v rámci toho zůstatku, který, jestli se nemýlím, je tam někde kolem 20 milionů, nemám přesně tu částku, ale že je částka, která je nějakým způsobem jako akceptovatelná a zároveň by nám pomohla ukázat, je-li o ty peníze zájem, nebo ty peníze předpokládám jako zájem je vždy, ale třeba i získat nějakou zpětnou vazbu o těch organizacích, které si o ně zažádají, jakým způsobem jim pomáhá, nepomáhá. Takže to je návrh, který předkládám zároveň k návrhovému výboru a děkuji. Děkuji. Dále pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne. Já bych měl v první řadě dotaz na pana místostarostu Zeleného, konkrétně ohledně té zmíněné částky 2,5 milionu na opravy kozla. Jednak bych se chtěl zeptat, o jaké opravy se jedná ta částka 2,5 milionu, už zní jako celkem slušná rekonstrukce, tak jestli byste mohli trochu podrobněji. A druhá otázka je směrem k tomu, že bych chtěl zeptat, z jakého důvodu vlastně se to nachází ve vaší části v rozpočtu a není to u dalších investičních výdajů vozného typu. Díky. Já jenom zareaguji, protože jsem předkladatel rozpočtu, tak z důvodu, důvod, proč je to u panu místostarosty Zeleného, je z toho důvodu, že Kozel se nám stará správcovská firma a on kompetenčně má pod sebou správcovské firmy. Ohledně těch 2,5 milionů na ty opravy rekonstrukce vám řekne konkrétní body on, nicméně jenom pro ilustraci bych chtěl říct, když říkáte, že za 2,5 milionů velmi slušná rekonstrukce, tak jenom abychom si porovnali, ta nová zastávka na ulici Jeremiášova stojí 600 tisíc korun. Jenom ta nová zastávka, abyste viděli, já nespochybňuji, jestli je to drahé nebo levné, ale jenom abyste si uvědomili, co se dá za peníze koupit. Jo. Takže abychom neříkali, že za 2,5 milionu je to gigantická rekonstrukce kozla, jestli jste se tam byli podívat, jsou to dvě budovy, obrovský pozemek a podobně. Takže 2,5 milionů je samozřejmě na něco hodně, ale na něco velmi málo. A teď bych nechal pana místostarostu. Dobrý den, dámy a pánové. Takže já bych velice ve zkrácený formě. V podstatě největší položka z toho jde na dovýměnu oken, které jsou
na kurzu starý a samozřejmě v souvislosti teď i s navýšením cen energií je to nutnost, protože samozřejmě chceme šetřit, takže výměna oken nám do budoucna ušetří. Další problém tam je dům, respektive rekreační objekt je ve svahu. Tam je opěrná zeď, ta opěrná zeď se nějakým způsobem vrtí, takže potřebujeme opravit. To jsou dvě nejdůležitější položky. Při cenách současných stavebních materiálů si nemyslím, že ta položka je 2,5 milionu až tak veliká. Děkuji. Tak, děkuji. Technicky ještě pan zastupitel Kolář. Děkuji za odpověď, za ty položky. Já bych si chtěl vrátit k tomu, kde se nachází v tom rozpočtu. Já určitě nerozporuju oblast, kterou má v kompetenci pan ministr starosta Zelený. Spíš jenom nerozumím tomu, když vlastně vidím tady odbor majetkový, bytový a investiční v sekci investiční výdaje, kdy se tam vlastně nachází podobné věci, jakože tady dostavba, rekonstrukce výtahu, rekonstrukce a opravy bytových objektů, tak bych očekával, že tato položka bude v této stejné části. Takže jakoby, kdyby se všechny nacházely u pana místostarosty, tak by mě to v vozovkách až tak netrklo do oka, stejně tak, jako kdyby se všechny nacházely v této části, tak jestli byste to mohl nějak trošku. Já nevím, jestli jste mě poslouchal, to je z toho důvodu, že toto bude realizovat správce, správcovská firma, která je na správu uznána JATA. Správcovské firmy má pod sebou pan místostarosta. Když to třeba vítají v radnici nebo jiné opravy, dělá investiční odbor přímo bez správcovské firmy, stejně tak jako rekonstrukci nebo výstavbu dětského hřiště dělá odbor životního prostředí a nedělá to prostřednictvím správcovské firmy. Pan zastupitel Hrdlička, pak pan zastupitel Kolář. Tak já bych možná ještě, co se toho týče, se zmínil jako o té investici. Já vlastně jako, buď jsem minul tu informaci, nebo neprošla jako oficiálně žádným jako výborem, aspoň pokud je mi známo, asi budete namítat, že není důvod, protože něco. Každopádně, já bych chtěl říct, že s ohledem na to, že ten Kozel vlastně dlouhodobě se o něm bavíme, je to prostě náš majetek, který nás ročně stojí minimálně jako 800 tisíc doplňování, aby vůbec jsme pokryli provozní náklady. Zároveň jednou za pár let tady proběhne takováhle investice v řádech milionů. Víme, že vlastně je to jako velmi citlivé. Tak pro mě jako otázka, jestli v tuhle tu chvíli vlastně těch 2,5 milionů je investice, kterou vlastně do toho chceme dát. Pan místostarosta říkal, že se to vyplatí, tak obecně ano, jako investice do nějakých lepších oken, asi se nám nějakým způsobem vrátí. Nevím, jestli teda máte spočítáno, jako za jak dlouho se ty investice vrátí, do jaké míry je prostě ta investice řešení nějakého avarijního stavu, jako v případě toho svahu, že víme prostě od statika nebo od někoho, že pokud bychom to teď jako nesanovali, takže se nám to zhroutí. No, jde mi o to, že chceme-li teď investovat 2,5 milionů a vedle toho se tady bavíme o tom, jestli vůbec jako ten Kozel má smysl tady dlouhodobě dotovat a vlastnit, tak jako já bych, kdyby tam byla jenom tato položka sporná, tak už jenom kvůli tomu já ten rozpočet prostě jako nedokážu podpořit, když vlastně jako nevidím ten výhled. Jo. Bavili jsme se tady na jednom z výborů, myslím, že s paní místostarostkou, že je tady nějaká alternativa pro to, aby ten Kozel nebyl ztrátový v podobě nějakých přímých dotací základním školám, které by tam vlastně jako dostávaly dotaci na to, aby mohly adaptační kurzy, které tak jako absolvují, absolvovat právě tam. Samozřejmě není jasný, že teďka doba úplně jako tomu nepřeje, ale vidím prostě, že ten Kozel jako stále nemá nějaký koncept toho, jak s ním naložit dál. Stále tady nás stojí průměru, nevím, milion a půl jako ročně. A teď se vlastně do něj chystáme na další 2,5 milionů. Nepřijde mi to, pokud to není něco, co vlastně zabrání tomu, že to příští rok spadne, tak za mě to prostě jako není investice na místě. Takhle. Kozel vlastníme ne, abychom na něm vydělávali, ale aby tam mohli jezdit děti, zejména z Prahy 13. A jako v dnešní době, kdy rodiny se dostávají do velkých finančních problémů, tak je to jedna z věcí,
která jim může ulevit, konaly se tam i ty různé příměstské tábory a podobně, takže to je o té filozofii. Druhá věc, pokud vám prostě prší do baráku oknama a fouká tam, že tam lítají záclony, tak je asi potřeba okna vyměnit. Stejně tak to děláme běžně na jiným majetku, jako jsou školy, a ty taky rozhodně nejsou výdělečná činnost. Stejně tak bychom mohli škrtnout kulturní dům Mlejn, protože ten se na sebe taky nevydělává. To jsou právě přesně věci, které jako municipalita bychom měli dělat. A myslím si, že obhajovat tady nebo říkat, jestli opěrná zeď padá, jestli padá dost nebo padá málo, a jestli je to potřeba nebo není, je skutečně nadbytečné. Dle našeho názoru to nutné je. Je tam samozřejmě celá řada dalších věcí, jsou tam kuchyňské linky, opravy chodníků, betonových prvků vně budovy, nátěr celé té budovy, barva prostě vám ublízká, to taky je věc, která při ploše toho vychází plus minus na nějakých třeba 300 tisíc korun celý nátěr, včetně materiálu, jak budovy, tak zábradlí a podobně. Takže to je prostě jasné. Pokud bychom postupovali tak, jak navrhujete, že bychom nechali dělat audity a analýzy toho, že se to má udělat, to vám garantuju, že to skutečně spadne na hlavu a garantuju vám, že tam nikdy žádný dítě nepřijede. Takže jsou dvě varianty. Jedna, že budeme, a to jsme věděli, městská část bude nějakým způsobem toto rekreační zařízení dotovat. Letos bychom měli být tedy na nule ve smysle provozu, ne ve smyslu investic, ale nebo je další varianta nabídnout jejich prodej, a k tomu se v žádném případě nechystáme, protože některé městské části to v minulosti udělaly, i některé podniky se zbavovaly v svých rekreačních zařízeních a pak horko těžko je chtěli získávat zpátky, protože právě ekonomická situace a i situace ohledně covidu a podobně nahrává tomu, že lidé nebudou mít tolik peněz na rekreace, nebudou mít na rekreace pro svoje děti, nebudou mít na rekreace, respektive lyžařské výcviky a podobně. Takže z dlouhodobého hlediska se ukazuje, že vlastně takovýto majetek je určitě prospěšné. Mimo jiné i z toho důvodu, že se nám podařilo tam přistavět ten nový kozel, tu novou podobu, zhodnotit to, změnit územní plán, tak aby tam mohla stát další budova, čili celý ten objekt, kdybychom měli dneska nechat nacenit, tak je rozhodně velmi významným majetkem v rekreační oblasti Krkonoš pro městskou část a zhodnocuje a zhmotňuje majetek městské části, který tímto rozhodně neprojídáme. Technicky pan zastupitel Hrdlička. Díky. Jenom co se týče té filozofie, já rozhodně, asi nikdo z našeho klubu samozřejmě jako není proti, naopak jako podporujeme, aby to zařízení sloužilo dětem z Prahy 13, případně tak, jak jako slouží zaměstnancům úřadu atd. Ale problém je v tom, že ještě před covidem to zařízení takhle už pláno vlastně jako není. Já teď mohu tady dohledat jako čísla, která jsem si tenkrát hodně těžko vyžádával, protože zjevně jako nebyla úplně někde připravená o té návštěvnosti, ale to jsou prostě jako ta obsazenost, jako je, jestli si dobře pamatuju, jako méně než poloviční, těch dětí z té Prahy 13, tam reálně vlastně moc není. Takže pokud chceme jako razit tu filozofii, ať je to pro ně, tak pojďme teda nějakým způsobem jako dělat kroky konečně k tomu, aby se ta návštěvnost zvýšila, a teď teda bez ohledu jako na covid, to je jedna jako reakce, druhá, ta analýza. Já jsem se vlastně chtěl jako zeptat, ať to jako ukončit, jestli mohu dostat od pana místostarosty nebo od někoho od ikonu vlastně nějakou jako analýzu toho, nebo rozpis aspoň toho, co se tam jakoby bude dělat. Trošku mě zarazilo, že vlastně říkáte, kdyby jsme dělali analýzy, já bych vlastně jako čekal, že před tou dvou a půl zelenou investicí nějaká, neříkám jako hluboká analýza, ale aspoň nějaké odborné posouzení prostě tam jako je. No, tak jestli můžu něco takového, jestli něco takového je, prosím o informace, jestli něco takového existuje, a jestli to mohu dostat k dispozici, alespoň jako ex post. No, když říkáte analýzami, máme jakýsi rozpočet, který říká, kolik by to mělo stát, který je tím správcem udělán, co je potřeba tam udělat a kolik by to zhruba mělo stát. To jsou zmíněná okna, nátěry, podobně. Je to prostě jakýsi nástřel, co by to mělo stát. Na rovinu zase říkám, že ono to může stát jiný peníze za měsíc nebo za dva, z toho důvodu, že ceny stavebních prací a těch věcí se mění, ale to nechci predikovat, že to tak bude. No a ohledně větší návštěvnosti toho objektu, no to je jednoduchý, na to nepotřebuju žádný velký elaborát.
případně, že to dáme dětem z Prahy 13 zadarmo nebo za korunu, tak bude ten objekt plný, ale budu chodit na zastupitelstvo s tím, že je potřeba finanční prostředky do rozpočtu, větší finanční prostředky na to dokrývání, čili my hledáme nějaký balanc v tom, aby přeci jenom byly motivovány školy, aby tam děti posílali, aby rodiči, pro rodiče to bylo výhodné, ale na druhou stranu, aby to nebylo úplně zadarmo, ale to je spíš politické rozhodnutí, proto je, ale to není opravdu, takhle rozpočet není v tuto chvíli o provozu kozla, nebo ten dotaz. Ten je o tom, jestli těch 2,5 milionů tam být má nebo nemá. Já tady můžu samozřejmě vyškrtnout výměnu oken a za ty samé částky koupíme dětem kabáty a budou tam ležet v těch kabátech, jako jestli to je jednoduchý celkem. Ale myslím si, že ty okna je třeba lepší věc, ale jestli chcete ještě nějaké posouzení, jestli potřeba to je nebo není, tak já si myslím, že nebudeme vyhazovat další finanční prostředky za to, aby jsme zjistili, že nám fouká do baráku. Děkuji. Pan zastupitel Kolář. Děkuji. Já bych se chtěl ještě vrátit jednou k tomu zařazení té rozpočtové položky. Já rozumím té části s tou správcovskou firmou, ale tak správcovská firma nám přece opravuje, rekonstruuje a tak dělá u dalších věcí, například školy a podobně. A to evidentně pod panem místostarostou není. Jak jsem říkal, že ty všechny položky tam byly jako vyjmenované v tom rozpočtu na tom místě, tak to tomu rozumím. Jenom si teda byste mě mohl nasměrovat, kde teda ten pozorčák zbytek těch položek té správcovské firmy a proč teda se tam ta položka mezi tím nenachází. Díky. Správcovská firma, která například se stará o školy, má v rozpočtu finanční prostředky rovnou na údržbu opravy škol, ale zároveň s tou podpaní místostarostkou Lesníkovou, kdy ona i má svůj rozpočet a prostřednictvím správcovské firmy potom probíhají nějaké rekonstrukce ve školách. Tady, protože je to mimořádný výdaj, aby jsme na něj viděli, aby i vy jste na něj viděli, tak jsme to vypotomali místostarostu Zeleného, který to bude realizovat prostřednictvím správcovské firmy, ale ty opravy a tyhle ty věci bude supervizovat nebo dělat správcovská firma, ale dohlížet na to účelné čerpání bude pan místostarosta Zelený, protože to bude mít takhle gestičně pod sebou, protože jsem přesně očekával, že byste příště říkali, že jste o tom nevěděli, že je to mimořádný výdaj a že nedohlédnete na to, jak to ta správcovská firma dělá. Je to prostě mimořádný výdaj na investice do kozla, proto to má obložku pod panem místostarostou přímo konkrétně. Pan zastupitel Laverta. Dobré dopoledne. Já bych teďka možná trochu z úplně jiného soudku. Jenom taková poznámka, že mi přijde, že škoda, že letos schválený rozpočet bez toho, že jsme u toho měli materiál střednědobý výhled rozpočtu, což vždycky vydalo. A je to hlavně z toho důvodu, že jak jsem to změnil rozpočet, je koncipován jako vyrovnaný, ale je dobré nezapomínat, že tam je docela nezadatelná položka převodu z zisku zdaňované činnosti z minulých let, kde tento zisk je výrazně vyšší, než je jasně náš roční jakoby příjem z těchto prostředků. A plus je dobře pamatuju, tak v minulém roce byl už rozpočet na rok 2024 koncipován jako schodkový. Tak vlastně bylo tam financování 40 milionů. Takže mi přijde dobré, když vlastně zase mají tu informaci k tomu, že vidí vlastně ten rozpočet na svým teďka není úplně dlouhodobě udržitelný. Tak. Ono přeci jde o to, o metodiku, která je k tomu určená, jak je rozpočítáno. Já jsem v původním slově říkal, že rozpočet je tak jako v minulých letech koncipovaný jako vyrovnaný. A v úvodním slově cituji, jsem říkal, celkový objem návrhu rozpočtu vychází ze zastupitelstvem schváleného rozpočtového výhledu na roky 2022 až roky 2026 ze dne 10.3.2021. Každý, kdo má zájem, může si ten rozpočtový výhled dohledat nebo si ho k tomu vzít. Stejně jako k dalším položkám v tomto rozpočtu, já nejsem schopen, nebo myslím si, že by bylo i nadbytečné,
ke každému dávat ještě další materiály vysvětlující, proto je i zastupitelstvo, proto je i finanční výbor, kde se projednává tyto konkrétní věci. To, že dlouhodobě upozorňuji, že nejenom naše městská část, ale většina městských částí má neudržitelné financování dlouhodobé, to přeci říkám a nikomu netajím, že jsou zapojovány finanční prostředků z úspor nebo z výsledků hospodaření z let minulých. Protože tak, jak jsem říkal v úvodním slově, státní rozpočet nám nedokrývá většinu finanční částky na výkon státní správy, to znamená to vydávání občanek, všechny tyhle věci, to jsou milionové částky. Nedokrývá nám finanční prostředky na některé výplaty, nejenom zaměstnanců, ale například střediska sociálních služeb, tak jak to tady bylo zmiňováno minulý týden, ale my jsme nakonec nuceni toto nějakým způsobem doplatit. Mimo jiné, někdy před, tuším, že 8 lety, na výplaty zaměstnanců úřadu šlo necelých ročně necelých 100 milionů korun, dneska jsme na 160 milionů korun, ale bez toho aniž by nám to někdo dokrýval. Takže to je realita. No tak je. Nicméně rozpočet je koncipován jako vyrovnaný, nebereme si žádné úvěry, nic. Ale zapojujeme úspory z let minulých, a to vždycky tak v posledních letech bylo, a to je realita a tak to je, a mimo jiné, z toho půlmiliardového rozpočtu, když máme na investice v zásadě pouze 50 milionů, tak je to tristní, ale není to z toho důvodu, že bych to chtěl já, nebo že byste to chtěli vy. To je prostě realita, protože já si od toho musím odškrtnout. Peníze do školství, tím myslím platy učitelů a těchto zaměstnanců, kteří přes nás jenom protečou. To, co rozhodne jakákoliv vláda, nepošle nám peníze, to znamená zvýšení tarifů státních zaměstnanců a podobně. Zvýšení peněz do sociálních služeb z důvodu covidu, tehdejší ministryně, nebo možná ještě současná, já nevím, Maláčová, odfajfkovala, že dojde k navýšení tarifů, ale nepřišli s tím peníze. A to je prostě celé. A dokonce si myslím, že na tom se všichni shodneme. A včera jsme řešili rozpočet hlavního města Prahy, kde je to obdobné, ale pozor, pozor. Rozpočet hlavního města Prahy z hlediska těchto příjmů se zvedl v minulém roce nebo v letošním roce o 12%, kdežto na městské části, na dokrytí těchto záležitostí posílá pouze 1% z těch 12%, které přibyly hlavnímu městu. Takže nechci hodnotit, kdo je na městě, jak je na městě, ono to tak fungovalo bohužel i v minulosti, takže nechci být příliš příkrý na současnou politickou reprezentaci, ono to tak prostě bylo i v minulosti. Takže ano, je pravdou, že městská část dokrývá ze svého rozpočtu, proto třeba před minulý týden jsme měli jednání starostů, kde všichni starostové 22 městských částí požadují navýšení finančních prostředků na jednoho žáka z těch zmiňovaných, tuším, že 3000 něco, teď mě neberte, z 3200 na 10 000 korun na žáka, protože to je skutečně věc, která by nám už pomohla i z hlediska toho financování. Pro městskou část Praha 13 by to bylo navýšení asi na nějakých zhruba 50 milionů korun, protože hlavní město na toho žáka dostává tuším 30 000 korun, ale nám dává 3200, desetinu těch peněz, a proto každý rok, ať už tady bude sedět, kdo tady bude sedět, tak pokud nebude starosta Prahy 1, případně starosta Prahy 2, kteří mají vedlejší hospodářskou činnost obrovskou ve smyslu toho, že pronajímají krámy v Pařížský a podobně, ale mají 30 000 obyvatel, na rozdíl od městské části Praha 13, ale rozpočet mají 1,5 miliardy a víc, tak všechny ostatní městské části jedou už dlouhodobě na krev a zapojují peníze z hospodaření z let minulých. A je úplně jedno, kdo tady na tom místě bude sedět, protože jsme závislí na příjmech a finančních prostředcích, které nám dá stát. Děkuji. Pan zastupitel Rial. Dobré ráno. Já mám dotaz ke dvěma konkrétním položkám, které mě zaujaly při pročítání toho rozpočtu. První je pod uvolněným radním, tam je nová položka 51,66 500 000 na konzultační poradenské a právní služby, finanční prostředky na kybernetickou bezpečnost a digitalizaci činností úřadu. Tak tohle je nová položka, tak mě by zajímalo vlastně, jaký konkrétní záměr se za tohletou položkou skrývá. To je první dotaz. A druhý dotaz
ten se týká, je to také položka 51.66 pod sekretariátem tajemníka. A to je opět položka konzultační poradenské a právní služby. Ta tam naopak už byla loni. 2,2 milionů na konzultační poradenské a právní služby k zajištění externí služeb, služby spojené s dosažením shody s GDPR. Tak tady by mě jenom zajímalo, jestli opravdu vlastně každoročně spolkne to dosažení shody s GDPR takovýhle kompaktu peněz. Děkuji. Děkuji za konkrétní dotaz. Prosím pana radního Drábka, aby odpověděl, a poté pana tajemníka ohledně těch poradenských záležitostí. Děkuji. Dobrý den. V podstatě tyhle ty prostředky já bych vyžadoval víceméně každý rok, nicméně musel jsem zohledňovat možnosti městské části z hlediska financování. A pokud k něčemu drobnému došlo, tak se to řešilo normálně rozpočtové vypatření. Pokud by byla nějaká povinnost vyzářená a podobně, jako třeba teďka jistě víte, že od 1. září vstupuje v platnost změna zákona o informacích a tam městská část musí zveřejňovat na úřední desce metadata. Myslím, že tohle Piráti dobře vědí. Takže jedna z možností je tato, další možnosti jsou, že je tady samozřejmě zvýšený nárok na kyberbezpečnost a doporučení UKIBu mimo jiné ukládá provést penetrační testy, nebo respektive doporučuje. No a to ostatní, myslím, že pokud pan Kopecký bude mít zájem, tak krátko s ním provedu osobně a ukážu mu na určitých materiálech, na základě čeho jsem tyto prostředky plánoval. Děkuji. Já děkuji, mě zaujalo, pak se zúčastním penetračního testu, to máš až dělat, děkuji. Pan tajemník. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Ta položka pro GDPR zmíněné, to je pouze v závorce. Jsou to konzultační, poradenské a právní služby pro všechny projekty, protože víte, že projekty se soustředí u mě v kanceláři tajemníka. To znamená, my například hned začátkem roku budeme procházet recertifikací k ISO 27001, takže to bude další položka, takže nesoustředuje se to pouze a jenom na GDPR, ale na veškeré projekty realizované na radnici, které jsou soustředěny v odboru kanceláře tajemníka. Děkuji. Pan zastupitel Kopecký. Já děkuji za slovo. Já bych jenom na začátek opravil pana radního Drábka. Já jsem ten dotaz nevznesl, ale kolega Jan, jestli se nepletu. Nicméně přeju vám hezké dopoledne a já se takovým oslým ústkem vrátím k tomu kozlu. Máme zde na jedné straně Dům dětí a mládeže, jehož provozní příspěvek od městské části činí 250 tisíc korun. A to je objekt nebo Dům dětí a mládeže, který funguje, který zajišťuje nějakou edukační činnost dětem a mládeži. A to je to politické rozhodnutí, jak se tady zmínilo, to je to, co chceme. Ale to je to v zásadě celospolečenská shoda, doufám, že děti mají mít přístup k takovéto činnosti a ten Dům dětí mládeže ji zajišťuje. Byť můžeme něco zlepšovat, můžeme do něj investovat. Někdy ten cíl těch investic je lepší, někdy horší. Mohl bych tady zmiňovat zbytečně utracené peníze za nějaké zásuvky ve stolech a vrtačky v přemrštěných počtech, kdy nelze je využít, protože abyste zajistil bezpečnost, tak přece nemůže každý žák mít v ruce takovýto nástroj. Nicméně máme zde tedy na jedné straně Dům dětí a mládeže a na straně druhé máme kozla. Takže funkční objekt, který zajišťuje tu činnost, kterou mám, dostává 250 tisíc příspěvek od městské části. Já bych chtěl, aby dostával větší příspěvek, aby zajišťoval i investiční tedy v důsledku. Ale do tohle objektu se vyplatí investovat. Ale investovat nebo dotovat 800 tisíc, to se jinak nazvat nedá, dotovat 800 tisíc kozla na úkor jiných věcí, právě jako jsem například zmínil Dům dětí a mládeže,
je šlendrián. A nepřijímají se, už to tady řešíme jakou dobu, a nepřijímají se žádná systémová ani v zásadě personální opatření k tomu, aby ten objekt fungoval. Ano, my chceme, aby Kozel fungoval primárně pro naše děti ze základní školy, ale on si na sebe i může vydělat. To přece neznamená, že nemůže fungovat s vyrovnaným rozpočtem. Nefunguje s vyrovnaným rozpočtem. Funguje tak jenom díky tomu, že v něj lijeme peníze. A proč by se spásovská firma snažila, aby vydělával, když ví, že městská část to přece vždycky zadotuje. Ale to jsou peníze daňového poplatníka a toho to zajímá, že ten objekt nefunguje. On doufám rád zainvestuje přesně do toho do dětí a mládeže, který funguje. Ale proč by investoval do něčeho, co nefunguje tak, jak by mělo? Protože těch škol tam opravdu tolik nejezdí. A když tam teda nejezdí ty školy, tak proč tam nejezdí někdo jiný? Aby právě byl rozpočet vyrovnaný. Děkuji. Děkuji za názor. Pan zastupitel Mucal. Za slovo, já bych chtěl říct, že kolega přede mnou, my jsme nakonec položili otázku. Doufám, že mu ani aspoň příští prezentaci vyjde na mě, tak odpovíte i jemu. Mám tady tři body. První věc, penetrační testy. Předpokládám teda, když ten servis toho GDPR stojí tolik peněz, tak když necháme provést ten nezávislý penetrační testy, tak městská část obstojí a nebude žádný problém. Jo? To by mě zajímalo, jestli teda, když se vyhodí za tolik prachu, jestli to pak funguje. Druhá věc, ten Kozel. Jenom pro představu, já se chtěl vědět trochu pohybu. Dá se dneska za 2,5 milionu udělat nový krov a kompletně nový souvrství střechy. Nevím, jak je Kozel velký, předpokládám, že třeba nová střecha by se nedělala na úplně novou budovu, o který jste mluvil. A jako jenom pro představu, prostě, vy jste mluvil o pěrní zdi a nových oknech. Čili jako položka je to rozpočtováno velmi nekonkrétně a nepřesně. Ale dobrý, mnohem podstatnější a mnohem jaksi více do očí bijící vyhazování peněz mi přijde v případě poskytování právních služeb. Odbor legislativní tam má, tuším, až 800 tisíc na právní služby. Až 800 tisíc na právní služby. Je otázka, co by měli z povahy svého zaměstnání a svého rolového zařazení na městské části jednotliví zaměstnanci znát sami a na co potřebují do konzultační služby. A další věc je, že ono to vlastně není až tak překvapivé, že se tu hospodaří problematicky a že musíme jít do výsledku hospodaření minulých let, protože jenom pro představu, proběhly tady tři spory s městskou částí, jakožto samosprávou, které se týkaly porušování zákona při vydávání radničního periodika. Byly to tři spory, které byly zcela identické a za každý ten spor městská část dala 160 tisíc. Za jeden trošku méně, protože tam nepadlo dovolání. Tarifní hodnota, kdyby se to počítalo jenom za úkon, na každé instanci je cca 20 tisíc. Takže normální tržní cena za jeden ten spor je 60 tisíc. Na každém tom sporu někam zmizelo 100 tisíc korun. A já si říkám, jak se to stalo? Buď to jste si objednali špatný právníky, což je relativně pravděpodobné, anebo vás si právníci natáhli, abyste to nepoznali. Protože prostě není možné na dvou identických sporech spravit dvakrát ten stejný čas a městská část by měla žádat nějakou slevu například. A já si osobně myslím, že vzhledem k tomu, že byl opakovaně porušován zákon, byl porušován zákon tak, že už padl rozsudek, příslušní zaměstnanci už věděli, jak mají jednat, protože už jim to judikoval soud, a znovu jednali protiprávně a znovu za ten identický spor se vyhodilo dalších 160 tisíc. Nehledě na to, že prostě nejsou respektovány rozsudky, padají naprosto nesmyslná dovolání, 40 stránková, tomu ani nemá smysl se vyjadřovat, to jsou absolutní nesmysl, co tam naši právníci píšou. Takže já to vnímám jako vyvádění peněz
z rozpočtu městské části skrze právní služby. A pokud tímto stylem jsou tu nakupovány právní služby na všechno, tak se samozřejmě nemůžeme divit, že musíme chodit do hospodaření minulých let. Děkuji. Pan zastupitel Kolář. Díky za slovo. Já bych měl dotaz k TV13. Pokud se nemýlím, v loňském roce městská část uzavřela smlouvu na další 3 roky, přičemž každý rok teda to dělá nějakých 6 milionů 160 tisíc. Já jsem se ptal, jestli by teda nebylo vhodné přehodnotit tuto smlouvu a výhledově od ní se nepokusit odstoupit a ušetřené výdaje použít například na zvyšování nákladů pro základní mateřské školy kvůli stoupajícím cenám vody, elektřiny a tak dále. Protože předpokládám, že vzhledem k tomu, že jsem informován, že teda letos budou tyto náklady dokryty z rezervy, tak ten trend je celkem jasný, ty ceny jsou rostoucí. Očekávám, že to nebude ani lepší v příštích letech, jestli bychom teda neměli zavést nějaké systémové řešení a najít peníze teda zevnitř a ušetřit, což 6 milionů korun ročně mi přijde jako celkem slušná částka, kde bychom mohli ušetřit. Díky. Děkuji, v tuto chvíli nebudeme revidovat smlouvu s TV13, protože je uzavřena. Pan zastupitel Kopecký, pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za slovo. Já se přesunu k dopravě. Tam bohužel klesly výdaje, jestli se nepletu, z nějakých 17 milionů na necelých 12, což mě mrzí, nicméně rozumím tomu, že městská část nemůže rozhodovat, jak jsme tady, nebo jak tady padlo, že ty finance se rok od roku tenčí. Nicméně chtěl jsem se optat na zóny placeného stání, které jsou zmiňovány vlastně v neplánovaných výdajích. Co je tím myšleno, jsou tam zmiňovány vlastně studie, analýzy, tomu rozumím, ale zóny placeného stání, jestli je myšlena tržba samotná těch stávajících, nebo co je tím myšleno. Předem děkuji za odpověď a druhá věc, investiční výdaje znovu za mě poměrně nízké 581 600 korun na rekonstrukce chodníků. To je skutečně, už jsme se tady bavili o těch cenách stavebních materiálů, a které rostou, a za 580 tisíc toho moc neopravíme a neproinvestujeme. Děkuju. No to odzadu, ty chodníky vycházejí z toho, že je to skutečně jenom na ty chodníky, které vlastníme v majetku městské části, a to je skutečné minimum, většinou vlastní buď TSK, nebo spravuje TSK pro hlavní město Prahu, takže většinu těch výpluků a všechny věci, které tady vidíte, jsou z 99% buď hlavního města Prahy, nebo některé ještě v soukromých rukou, a tam jsou zase určeny peníze na výkupy pozemků pod těmi komunikacemi a podniky. A ten první dotaz byl... Jo, zóny. To je údržba těch, které tady jsou, a to je před radnicí a před poliklinikou Lípa, čili my často jsme zmiňováni i v různých ročenkách, že městská část Praha 13 má také zóny, parkovací zóny, tak jenom chci upozornit, že jedná se o... Takhle, de facto zóny máme, ale máme je pouze před radnicí a pouze před poliklinikou Lípa. A to je na nějakou tu údržbu, já nevím, tam je potřeba někdy opravit nebo udržovat ty automaty, možná nalajnovat nějaký ty čáry, jo, to mám takhle zahledit, neřekl. Pan zastupitel Hrdlička. Díky, já mám několik dotazů, myslím, že relativně jednoduché, tak to jsem jako v rámci toho jednoho vstupu. Chtěl jsem se zeptat, k místní agendě 21, koukám se na rozpočet, nevidím tam explicitně zmíněný, tím říkám, že se s tím někde nepočítá participativní rozpočet,
My jsme si potvrzovali na výboru, pan kolega Bobisku vlastně potvrzoval, že tam je nějaká 30 000 částka. Jsem vlastně jako rád, že po těch letech, co tady diskutujeme o tom, že bychom ten participativní rozpočet měli alespoň vyzkoušet, se k tomu posledním roce volebního období blížíme. A jenom jsem si chtěl potvrdit, že tady jako to nějak nevypadlo, prostě, že se s tím na to počítá. To je jeden dotaz. Druhý. Viděl jsem tam v vašem rozpočtu, pane starosto, nebo v rozpočtu vaší kanceláře, myslím si, že to bylo na vlastně Facebook, Instagram, YouTube, nějakých 460 000. Vím, že jsme se tady o tom bavili historicky, nevím, jestli teda pořád funguje nějaký model outsourcingu. Já asi jako úplně nechci zabíjet detailu, jenom jsem si vlastně chtěl potvrdit, protože ten tiskový obor neznám jako jeho práce jako detailně, vím, že nějaký zaměstnanci tam jsou. Vidím samozřejmě, že a za to jako celkem chválím, už jsem tady myslím chválil, že jako na Facebooku třeba který sleduju se jako významně jako zvýšila frekvence a řekl bych i kvalita příspěvků. Na YouTube si zase říkám, že bez myslím, že používáme materiály, které platíme tady prostřednictvím těch několika milionů, co tady zmiňoval kolega Kolář. Ale chtěl jsem se prostě zeptat, jako ta půlmilionová položka cirka, vlastně na co je přesně účel, byl druhý dotaz. A třetí potom se týká komunitní zahrady, asi dotaz možná k vám, paní místo starostko, je tam navržena částka v rozpočtu 2,5 milionů na komunitní zahradu. Já jako neznám úplně jako detaily, tady k tomu vlastně nevím jako vůbec nic, protože výborem to podle mě jako neprošlo, nebo nemám informaci, pak mě ale jako zaráží, že ta částka je relativně jako vysoká. Já nevím, jestli jako se do ní vstavuje nějaké pořízení pozemku. Vycházel jsem z toho, že ten princip by mohl být podobný jako v jiných městských částech, že prostě městská část poskytne nějaký pozemek a potom je to víceméně o tom, že si tu komunitní zahradu budují lidé, takže tam jako předpokládám nějaké náklady, ano, možná 10 000 v podobě nějaké jako základní, ale těch vám prostě se mi zdá příliš a přiznávám, že nemám detaily. Takže když to zrekapituluju, jeden dotaz na participativní rozpočet, jestli nám tam jako nevypadne peníze, druhý dotaz, jestli by mohl někdo upřesnit, jaké je to přesnější jako určení toho 500 000 na Facebook a sociální sítě, které zřejmě platíme ještě jako on top tomu, že tady máme tiskový výbor a potom dotaz té komunitní zahrady, jestli se by tam mohlo jako zaznít, jak ta částka jako má mít vypracená. Komunitní zahrada je plánovaná na velké ohradě, zapojili jsme do toho občany, respektive požadavky těch lidí, kteří se tím zabývají a mají zájem, aby komunitní zahradu měli. Na druhou stranu, to není jenom o pozemku, je tam potřeba taky přivést vodu, elektřinu, dělat tam nějaké zázemí a podobně. Není to jakože v záplavové zóně někde u Vltavy. Vyčleníte pozemek a řeknete lidem, dělejte si tam, co chcete, protože například Velká Ohrada je místo, které je poměrně hodně obýváno. Takže musíte tam mít i řešený obchvat a podobně, není to prostě, že jenom vemete řekličky a někam si je napíkáte. Tisková informace, Facebook a tak dále, to by vám odpověděla potom tisková písemně, to poprosím, aby dala detailní informaci písemně, protože je to pod rozpočtem starosty, nicméně týká se to oddělení tisku a informací. A participativních 30 000, to já vím, že jsem se dohodoval s panem zastupitelem Bubisudem Modra, který ze svýho. Tak, a ještě paní zastupitelka Čeková k tomu. Všetci budu. Tak, dobré dopoledne všem. Já jenom opravdu hodně krátce k tomu participativnímu rozpočtu. Na výboru místní agendy jsme byli všichni přítomní, jak já, tak členové výboru. A tam právě zcela jasně zaznělo, že bude těch 30 000 v rámci našeho rozpočtu, takže tím se nemusí obávat ani pan Bobisuk, ani nikdo jiný, že to bude z jiných rozpočtů nebo nějakých soukromých. Možná nám to ještě přidá obohatí. Jo. Ale opravdu, pane Hrdličko, budete to tam určitě někde mít v těch svých poznámkách. Jo. Jasně to tam bylo, že agenda tohleto zvládá, že to bude pilotní projekt, proto nám stačí nejprve těch 30 000. Ještě jsem tam přece osobně i zmiňovala ten materiál, který prošel tady zastupitelstvem v rámci evaluace jako plán zlepšování místní agendy, kde už jsme si to odsouhlasovali v roce 2018, někde v prosinci, teď nevím, úplně nemám to před sebou. A jenom vzhledem k tomu covidu se to odložilo. Jo? Takže to je takhle krátce vše. Děkuji, slovo má občan, pan Zeman.
Dobrý den. Jak se rozpočet v rámci možností daný především teda obecním státu a zejména bohaté hlavního města. A o tom jsem mluvit nechtěl. Mám takový tři věci nebo poznámky. První věc, měně se snižuje příspěvek na provoz základních a mateřských škol, a to absolutně, a v podmínkách rychle rostoucí inflace to považuji za docela velký problém. Druhá věc, kdy bude konečně rekonstruována školní dana v základní škole Janského, je tam nějaká malá částka zřejmě na přípravu, ale rozhodně na rekonstrukci. A třetí věc, jak si návrh rozpočtu jsem neporozuměl, pokud jde o Česko-sociální svět, zapad mám, už tam je ta hrubá stavba toho přístavu, ale jak si budou tam ještě nějaké ty sítě a zejména a taky vybavení, toho jako mi není moc jasný, to mi nebylo, není jasný, jako jak to bude hrazený, protože tam je pohled se úplně podělat dokončení té stavby. Středisko sociálních služeb a jeho dostavba je i pro příští rok kryta rozpočtem a měla by být normálně standardně dostavěna, nemáme žádné informace, že by měl být problém, byla vyhlášena soutěž i na nábytek a dodání těch věcí, co tam mají být. Na rekonstrukci areálu základní školy Janského máme podanou žádost o dotaci, protože nejsme schopni toho z našeho rozpočtu vykrýt a školy, příspěvky do škol, tam to mimo jiné souvisí ale s tím, že ten příspěvek v některých položkách je nižší z toho důvodu, že do škol byly v minulých letech provedeny poměrně velké investice právě z hlediska zateplení a všech těch záležitostí týkajících se energií. Čili když jdou energie na jedné straně nahoru, tak jsme dobře udělali zateplení, měníme světla, ale jak už jsem zmínil v úvodním slově, máme vytvořenou rezervu na dokrytí případně těch nárůstů energií, ale nedali jsme to školám v tuto chvíli přímo a to z toho důvodu, že nevíme, jaký ten nárůst energií bude a potom se to špatně dorovnává, případně bere zpět zase. Takže to je toto, takže já končím rozpravu k rozpočtu, poprosím o návrh nebo protinávrh návrhový výbor. Takže pan zastupitel Hrdlička, investiční transfery občanským sdružením. Navrhujeme navýšit z 600 tisíc na 1 200 000, přičemž tuto částku přesunout na rozdělených rezerv VHP. Děkuji, takže nejdříve budeme hlasovat o tomto protinávrhu, s kterým se bohužel nemohu ztotožnit jako předkladatel. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 10, proti nikdo, 12 se zdrželo. Ještě k hlasování pan Mašek. Takže v zápisu poprosím, pan Mašek se zdržel, návrh nebyl přijat, takže teď bychom hlasovali o rozpočtu původně navrženém jako celku po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 23, proti 7, zdrželi se 2. Rozpočet městské části Praha 13 pro 2022 byl přijat. Děkuji. Otevírám v tuto chvíli bod různé. Uzavírám bod. Takže máme přihlášeného pana zastupitele Koudelku do různého, pak pana zastupitele Kláře. Tak, dobrý den, já vám zdravím tady z toho zvuku. Já jsem se chtěl vrátit ještě trochu k tomu tématu té komunitní zahrady, protože musím říct, že ta naše odpověď úplně neuspokojila, protože přece jenom ten koncept komunitní zahrady přece jenom spíš počítá s tou realitou toho, že poskytnout obcí ten pozemek a ta komunita se tam vybuduje, ty jednotlivé záležitosti. Přiznám se, že mám třeba zkušenost s komunitní zahrady na Řepí, kde v tuhle chvíli není přivedená voda, není tam přivedená voda, není tam přivedená voda, takže bych chtěl spíš požádat, že jsme mohli
zaslat nějaké podklady ohledně toho, kolik, co vlastně je v plánu tam proinvestovat v rámci těch 2,5 milionů, které byla zapožena. Děkuji. Vím, že paní vedoucí Ulemová předala ten materiál panu zastupitelu Hrdličkovi, že byste se měli investice, protože se dotat nebo korespondenčně mailem paní vedoucí Ulemové. Tak do různého pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych se jenom chtěl krátce vrátit k tomu, co říkal kolega Musela ohledně stopu a těch prohraných soudech. Pokud je tady paní šéfredaktorka, tak bych se chtěl zeptat, jestli by bylo možné výhledově dodržovat zákon a neskracovat články, které dávají do stopu zastupitelé. Vzhledem k tomu, že soud už třikrát konstatoval, že zkrácení bylo nezákonné, a přijde mi poněkud vyklání peněz znova a znova se soudit. Posledně, když jsem dával článek, opět by byl zkrácen a teprve po tom, co jsem to dal k soudu, tak to nakonec bylo odjížděno ještě před zahájením jednání, tak já bych byl docela rád, kdybychom si tady tohleto ušetřili a městská část dodržovala zákon a ty články byly zveřejněny tak, jak to ten zákon ukládá. Díky. Zastupitel Kopecký Různého. Děkuji za slovo. Byla zahájena stavba parkovacího domu na konci ulici Petrhýlkova s křížením s ulicí Bucharova. Vy jste tam byl poklepat základní kámen s panem primátorem a má otázka zní, jak bude městská část nakládat s těmi 184, jestli se nepletu ten přesný počet parkovacích míst celkového počtu v tomto parkovacím domě, který teda magistrát staví, což jsem rád a jsem za to vděčný. Jak tedy plánujete, nebo jestli už to máte nějak rozvrženo v hlavě, naložit s těmi parkovacími místy pro občany? Děkuji. Asi máte víc informací než já, protože já vůbec nevím o tom, že městská část měla dostat nějaká parkovací místa pro klienty do svého majetku. Čili já tuto informaci nemám, ale jsme připraveni jednat, a už jsem i hovořil tam při tom zahajování s hlavním městem Prahou o tom, jakým způsobem bude provozován nebo jakým způsobem bude provozní model toho části parkoviště Park and Drive a části parkoviště pro místní klienty nebo pro občany městské části Praha 13, protože to byl náš základní požadavek. Bohužel zatím jsme od hlavního města Prahy žádnou informaci, respektive od TSK, k tomu to nedostali. Na druhou stranu, abych byl příliš cítlý, nemyslím si, že dochází k nějakému prodlení, protože dostavba má být hotová už v roce 2023 a do té doby je poměrně dostatečný prostor na to, aby byl zvolen vhodný provozní model a domnívám se, nebo pokud TSK sedí rozumní lidé, takže ten provozní model bude podobný a obsaný z jiných parkovacích domů, například na Černém mostě, aby se nevymyslelo něco, co je vymyšleno, ale předpokládám, že městská část ta parkovací místa nebude vlastnit ani provozovat, pouze se budeme snažit, abychom byli ti, kteří budou mít slovo v tom, že tam budou parkovat občané městské části, a to z toho důvodu, městská část nemá finanční prostředky, a to jsem zdůraznil už od začátku, aby si převzala jakékoliv garáže nebo něco podobného, protože to není jenom o vydírání peněz, ale je to samozřejmě potom o následné údržbě, vytváření odpisů a podobně. Takže předpokládám, že celý parkovací dům, neberte mě za slovo, je to můj předpoklad, bude provozovat technická správa komunikací s tím, že městská část bude mít rozhodující slovo umisťování klientů, kteří tam budou, respektive vytvoření toho provozního modelu, ne vybírání konkrétních jmén a lidí. Pan zastupitel Kopecký, technicky ještě ne. Ano, děkuji. Pochopil jste mě správně, já jsem se vyjádřil možná trošku zavádějícím způsobem. Myslel jsem to tak, že bude mít jaksi svěšenou tu možnost a to rozhodnutí, jak bude využívána ta část. Děkuji. Děkuji za vyjasnění.
Takže končím bod různé, končím bod zastupitelstvo, všem vám velmi děkuji za práci v letošním roce. Samozřejmě na některé věci máme rozdílné názory, ale rozhodně z mé strany to neberete, že by to bylo něco osobního, je to jenom o věci a o pohledu na vidění světa. Chtěl bych vám popřát krásné svátky, chtěl bych vám popřát hlavně zdraví i v tom novém roce a věřím, že i v tom roce volebním, který bude ten příští, bude zastupitelstvo probíhat tak jako doposud, to znamená korektně a bez nějakého osobního napadání, to říkám plnou odpovědností a neříkám to vůbec nějak pejorativně, takže fakt užijte si hlavně svátky a těším se na příští rok. Děkuji.